Krajejte maso na kostky, dáte sůl, dáte pepř a dusíte maso na oleji. Vezmete si hrnec a dáte slaninu do hrnce a smažíte. Přidáte mrkve, celer, cibule a česnek. Dusíte všechno a přidáte rajčatový potlak. Vážíte na hvíli. Nalijte víno a svážíte na půl. Nalijte vývar, přidáte do hrnec maso, přidáte rozmarin a tymian, dáte hrnec do trouby a pomalu vážíte na 2 nebo 3 hodin na 160 stupně. Když maso je měkké, vyndáte z hrnec. Jíte vážený maso a omáčka se zeleninou, slaninou a žampioní s stuhanými brambory a nalijte si víno.